Pojeď, pojeď Filipe, chytni si ho a nástup. Přek teď, teď a toč ho. Toč. Toč ho, otoč ho, zatlaž do něho, ještě. Znova. Filipe, nečekej, musíš být rychlejší, chytíš a hážeš. Chytíš a hážeš. Jsi rychlejší, teď. Zvedni si ho za pásek. Bojuj. Chytni ho. Dobře, Filipe, hezky, a drž ho. Vydržíš to, drž to. Dobře, Filipe, vedeš. Bojuj. Znova nástup. Znovu. Dělej, pracuj. Pracuj. Dobře, Filipe, pokračuj, Filipe. Pokračuj, nenech se překvapit. Teď. Drž ho. Filipe, zdržuj to, pojeď. Bojuj. Uchovám za první. Otoč ho. Už to je, pojeď, zaber. Filipe, a udržovačka. Pojeď. Bojuj. V klidu. Dobře, Filipe, hezký Fildo.